Vůně jitrnic, tlačenky, ovaru, guláše a jiných zabíjačkových specialit, sladkosti i bohatý kulturní program a především stovky lidí. Takhle to vypadalo na Šrámkově statku v Pileticích, kde se opět připomínal masopust. A k masopustu patří veselí a také masky. Těch bylo k vidění nespočet. Tak vzhledem k tomu, že mám dvě děti, tak jsem musela být já osobně během 5 minut hotová i ze zadu, i ze předu. No a děti ty mají rychlé masky, takže my jsme byli rychlí. Zábavu si našel na Šrámkově statku každý, a to včetně dětí. Tak je to klasický masopust, který přibližuje zvyky, které se tady dodržovaly, takže v 11 hodin nás čeká obchůzka maškár. V roubence tetičky a polenky smaží boží milosti, což bylo klasické cukroví, které se dělalo u příležitosti masopustu. Ve dvoře je ukázka řeznického řemesla, máme už prasátko pověšené na rozporkách, je tady spousta dobrot, které patří k masopustu. Masopust je doba od tří králů až teda po popeleční středu. Smažily se koblihy se plněly nejen mákem, ale také šalvějí, řeřichou a zapíjeli se pivem. Nesměla chybět pálenka, pochopitelně tučná jídla. Svoji práci tady předváděli i řezbáři a pro děti tady byly připraveny zajímavé úkoly i tvůrčí pracovní dílny.